Magazín Cell vyrazil na další veletrh. Po 2 dostaveníčkách v Americe, v Orlando a ve Vegas, jsme v italském Milánu, kde probíhá největší nábytkářský veletrh na světě, Salone del Mobile. Součástí je i prezentace nejnovějších kuchyní a domácích spotřebičů. A samozřejmě kvůli spotřebičům jsme tady i my. Ještě než se půjdeme podívat do hal a všechny ty technologické skvosty si ukážeme, tak si klikněte náš kanál, dejte sledovat, aby vám neunikly žádné novinky, které jednotlivé firmy postupně během roku představují. Jsme u firmy Beko, naše první zastávka na veletrhu. Mám tady troubu z řady Beyond. Je to trouba B Pro 700, která zaujme dotykovým ovládáním s displejem, ale můžete ovládat i pomocí kolečka. Má masovou sondu, můžete nastavit přesně teplotu, která má být v mase. Trouba vás upozorní, nechybí konektivita, nechybí teleskopické výsuvy a automatické recepty. Je jich tam několik desítek. Další trouba z řady Beyond, B Pro 500, zaujme speciální dělící deskou Split and Cook, kdy můžete rozdělit pečící prostor vlastně na 2 zcela oddělené zóny a v každé připravovat jiné jídlo s rozdílem teploty až 80 stupňů. Takže nepotřebujete do kuchyně sekundární menší troubu a podobně. Přejdeme do segmentu chlazení. Teď vám ukážu něco opravdu zajímavého. Často se řeší, že vestavné lednice, klasické vestavné lednice, nejsou příliš praktické, protože mají šířku jenom zhruba 54 cm a police vevnitř jsou velmi úzké. Když se podíváte zde, tak tady máme vestavnou lednici, která má mnohem větší objem, mnohem širší police. Ten důvod je jednoduchý. Ta lednice má šířku 69 cm. Pokud budete do nové kuchyně vybírat vestavnou lednici, určitě volte tento typ 69 cm šířka. Kromě Beka ji mají na trhu i další výrobci, Whirlpool a Haier. Od Beka jsme se přesunuli ke značce Grundig, která pod Beko spadá, je to její prémiová značka. A já tady mám varnou desku, indukční varnou desku, která je takzvaně flexibilního typu. Těch desek flexibilního typu existuje několik typů a ty nejdražší jsou ty, které nemají vůbec žádné zóny. Tam je nejvíc těch indukčních cívek. Ty cenově dostupnější, které nestojí nějakých těch 100 000, ale 30, 40, tak mají flexizóny. Nejsou úplně bez zón, ale těch zón tam je několik a ty zóny se dají spojovat. Tady máme příklad Grundig desky tohoto flexibilního typu. Největším tématem u firmy Samsung je její řada Bespoke. Jedná se o velmi komplexní koncept barevných spotřebičů, u kterých můžete v případě lednic měnit i ty barevné desky. Tu řadu ale doplňují i další spotřebiče, například trouby. Tady vidíme úplně novou vestavbu Samsung, která postupně začne nabíhat na český trh, a to časem i v tomto tmavě modrém provedení. Samsung tedy nebude nabízet ve stavbě jenom v nějakých tradičních barvách, v černém skle nebo v nerezu, ale budou to i tyto velmi zajímavé barevné varianty, které nejsou nějak extravagantní a Samsung je přesvědčen, že na ně budou zákazníci slyšet. My si to myslíme také. Když se podíváme blíže na tu vestavnou troubu, co tu máme, tak ta je hodně zajímavá jednou věcí. Můžete s ní zcela nahradit samostatnou horkovzdušnou fritézu, což je v posledních letech obrovský prodejní hit. Ta trouba je dodávaná s takovýmto příslušenstvím, takovým košíkem a cirkuluje v ní vzduch tak, aby v podstatě simulovala nebo dělala to samé, co dělá ta horkovzdušná fritéza. Na hranolky, na řízky, příprava zcela bez oleje.
Do řady Bespoke spadají i vysavače, a to jak robotické, tak tyčové. Ty už jsou v Česku v prodeji. Zajímavé jsou hlavně tím, že mají vysypávací dobíjecí základnu. Po použití se z nich odsaje prach do integrovaného sáčku, takže vy po několik týdnů nemusíte se tím prachem, těmi nečistotami vůbec zabývat a pouze po těch pár týdnech vyhodíte sáček a dáte do té základny sáček nový. Pak tady máme pračku Bespoke. To je produkt, který se na český trh teprve chystá. Všechny ty pračky mají nejnovější technologie, používají ty vyšší modely umělou inteligenci a další pokročilé systémy. Co je důležité pro koncového zákazníka, je to, že mají takzvaný autodosing, tedy automatické dávkování pracího prostředku, kdy nalijete do zásobníku prací prostředek, tekutý prací prostředek, a ta pračka si odebírá přesně tolik toho detergentu, kolik potřebuje pro tu danou várku prádla. U Beka jsme mluvili o dvojitém pečícím prostoru. Samsung ho má taky. Ale Samsung přidává ještě jednu specialitu, a to jsou Dual Cook Flex dvířka. Můžete otevřít pouze horní polovinu, takže ze spodní vám neuniká teplo a jídlo se připravuje dál, aniž byste ho otevřením dvířek jakkoliv ovlivnili. Samsung uvádí i nové myčky. Pokud bych měl vypíchnout jednu věc, kterou opravdu zaujmou, tak je to horní zásuvka, která není plastová, ale je kovová. A vy z ní můžete vyndat vlastně příslušenství na příbory. A tu zásuvku lze použít i třeba na menší šálky nebo nějaké další nádobí. Je tedy mnohem variabilnější. Navíc je to rozděleno na dvě půlky, takže můžete jednu nasadit a druhou nechat venku. Největším tahákem ve stánku Electroluxu je jeho koncept, jakási vize kuchyně budoucnosti, nazvaný GRO, švédsky je to klíčit. V podstatě snahou toho projektu je změnit, jakým způsobem se stravujeme, protože největší problém v současném světě je, že jíme příliš mnoho masa a do budoucna i vzhledem k rostoucí populaci se to zdá neudržitelné. Electrolux se snaží tímto konceptem změnit způsob, jakým přemýšlíme o naší stravě a o našem jídelníčku. Nejde jenom o to jíst zdravěji, ale i udržitelnějším způsobem. Electrolux tady má různé zóny, ve kterých je spousta plodin a různého ovoce a zeleniny. A ukazuje, co v podstatě by mělo ten jídelníček primárně začít tvořit. Jednou z největších novinek od Electroluxu, která byla i velkým překvapením pro mě, je vstup firmy do segmentu 70 cm širokých vestavných lednic. Tato novinka bude na českém trhu dostupná už během podzimu, jak mě během veletrhu informovalo české zastoupení firmy. Zajímavé u této lednice je, že používá oddělené chladící okruhy. To znamená, že v té chladící zóně je optimalizovaná vlhkost vzduchu a potraviny neosychají. U značky AEG je velkou novinkou, která je dostupná také v České republice, prémiová řada Matte Black. Ta řada je zajímavá matnou černou barvou se skleněným povrchem, který má ochranu proti otiskům prstů. Opravdu mizí před očima. Jedná se o vysoce prémiové spotřebiče s tou nejvyšší technologickou výbavou. Tady máme kombinovanou parní troubu, multifunkční, můžete vařit v páře, s přídavnou párou péct, nebo samozřejmě jenom péct. A tu řadu tvoří další spotřebiče, které lze instalovat takhle krásně v jedné linii. Představte si vodovodní kohoutek, který vám dá nejenom studenou filtrovanou vodu, to už se stává docela běžné, ale také vroucí vodu. Přímo do hrnce. Nizozemská firma Cooker je na tento výrobek specialista. Za sebou mám největší chladničku na trhu, kombinovanou chladničku. Je od značky Signature, což je nejvyšší značka LG. U nás se pod touto značkou prodává jen pár produktů, ale tato lednice půjde nejprve na trh v Americe v příštím roce.
a Signature zjišťuje zájem na evropských trzích výstavou právě v Milánu. Lednice je zajímavá tím, že má například konvertibilní zónu. Můžete ji mít jako mrazák nebo nulovou zónu nebo chladničku. Současně je to první lednice, která dokáže vyrábět kostky ledu, které mají tvar koule. Podíváme se ještě na další spotřebiče Signature. Další zajímavou věcí od Signature je podstavná lednice, v podstatě v podobě takového šuplíku. Můžete ji také provozovat jak v režimu chlazení, tak mražení. A pak tady máme luxusní trouby. Obě jsou parní, tato má výšku 45 cm a navíc má i mikrovlny. Pokud vám na troubě chybí madla, tak vězte, že se otvírají velmi jednoduše pouhým dotykem. Teď pro vás máme něco opravdu mimořádného. Je to nová trouba super prémiové značky Bora. Je to německá značka, která kompletně přepracovala způsob, jakým s troubou člověk pracuje. I funkce trouby, celkově přístup k vývoji toho produktu je úplně odlišný. Samozřejmostí jsou různé automatické programy. Trouba ale umí například odsávat vzduch, včetně páry. Má filtry, takže do místnosti vám neunikají pachy. Tady můžu ukázat uhlíkový filtr, přes který prochází veškerý vzduch. Ten displej je v podstatě takový tablet, odezva jako bezkonkurenční na trhu. Většina produktů s těmi dotykovými displeji má určité zpoždění. Míra různé jako customizace těch receptů a vůbec toho, jak člověk tu troubu nastavuje, tak to prostě nemá na trhu konkurenci. Jedním z největších hitů na veletrhu Eurocucina je Cooking Surface Prime. Jedná se o varnou desku, která vlastně není varnou deskou jako samostatný spotřebič. Indukční cívky jsou integrované přímo v kuchyňské lince. Můžete si samozřejmě vybrat design, povrch. Jedná se o keramický povrch. Vaříte přímo tedy na ploše. Ovládáte pomocí ovladače, který se může i skrýt dovnitř, případně pomocí mobilního telefonu. Toto za mnou není žádná polička. Jedná se o modulární odsavač par od italské firmy Elica. Můžete poskládat více modulů vedle sebe. Současně si vybrat, jaké police chcete v tom systému. Jestli dřevěné, kovové či jiné. Odsavač funguje na principu recirkulace, to znamená, že vzduch prochází přes vzduchové filtry. Firma Elica má ještě jednu specialitu, a to jsou varné desky s integrovaným odsavačem. To je teďka hit, vyrábí to kdejaká firma, řeknete si. Elica má ovšem variantu s plynovými hořáky, což není rozhodně na trhu běžné. U značky Siemens přitahovala nejvíce pozornosti nová generace řady IQ700. Konkrétně zde máme troubu, která nemá na trhu v podstatě konkurenci. Je to trouba, která kombinuje páru s mikrovlnami a klasickým pečením. Trouba je velmi inteligentní, můžete do ní nahrávat recepty, ovládat ji na dálku, dokonce má kameru, která je schopná rozeznat stupeň propečení pečiva a sama ho analyzovat a ukončit přípravu dle vašeho nastavení. Největší novinkou u značky Stihl je tento sporák s indukční deskou, která má integrovaný odsavač par. U sporáku toto nebylo doteď vůbec běžné. Tato novinka je první svého druhu. Sporáky Stihl obecně patří mezi skutečně prémiové produkty, u kterých je velká možnost customizace, včetně volby ovládacích prvků a podobně. Tento model bude dostupný i na českém trhu. Toto není obyčejný jídelní stůl.
Je v něm totiž integrovaná indukční deska, takže během večerního posezení s rodinou si můžete připravit nebo ohřát jídlo. Tuto novinku představila italská značka Fabita. Jsme u italské značky Bertazzoni, která vznikla už v roce 1882. Do oka nám padly především tyto trouby, které jsou zajímavé nejenom technologicky, protože jde o parní trouby se spoustou funkcí, ale především díky svým provedením s povrchovými úpravami, které jsou finišovány ručně. Každá trouba má velmi specifický odstín a specifické provedení, protože každý jednotlivý kus je skutečně finišován ručně. Laky, které jsou použité, nebo povrchové úpravy, tak dokonce pocházejí z automobilového průmyslu. Jsme Super Studio Piu mimo Eurocucinu a zde vystavuje firma Haier. Teď tady stojím u největšího klenotu, největší novinky v podobě lednice s integrovaným tabletem a možností řídit celou chytrou domácnost a další spotřebiče. Lednice je samozřejmě vyspělá i co se týče technologií pro uchování potravin. Můžeme se podívat dovnitř. Jsou tady zóny pro maso a s možností nastavení teploty, zóny pro ovoce a zeleninu s úpravou vlhkosti vzduchu. Je to opravdu mimořádný kousek. A Haier tu má ještě jednu zásadní novinku, na kterou se půjdeme podívat teď. Druhým mimořádným výrobkem je tato trouba, která má místo skla dvířek celý tablet, displej. Trouba má ve dvířkách na vnitřní straně integrovanou i kameru. Ta tam není jenom proto, abyste se mohli podívat třeba i z mobilu na to, jak jídlo vypadá a jak probíhá pečení, ale trouba používá umělou inteligenci, aby vyhodnotila, jestli už je jídlo hotovo a je dosaženo stupně pro pečení, který jste nastavili. U italské značky Candy, která spadá pod Haier už několik let, jsme si všimli nových praček a sušiček v inovovaném designu. Kromě designu zaujmou tyto výrobky třeba funkcí rozpoznání prádla pomocí mobilního telefonu. V aplikaci stačí vyfotit hromadu prádla na zemi a aplikace vám doporučí nejvhodnější program k vyprání. Kromě praček a sušiček tady je i prototyp nové myčky. Myčka je zajímavá jednou důležitou věcí. Dokáže umýt a usušit nádobí za 35 minut. To je skutečně rekordní čas, donedávna byla typická hodina.